Krautvor hnutí pro Prahu 11. Slyšeli jsme tady příspěvky dvou starostů jiných městských částí. Slyšeli jsme příspěvek jednoho zastupitele z magistrátu, které všichni, myslím si, hovoří něco o věcné podstatě toho problému, který vznikl. Slyšeli jsme také formální zdůvodnění tady od předkladatelů nebo zástupce svolavatelů dnešního mimořádného zastupitelstva, které bylo doplněno požadavkem bezpodmínečné kapitulace. A já se ptám, bezpodmínečně kapitulace k čemu? Na toto virtuální téma, které vlastně je produktem určité kampaně mediální. Ta myšlenka, která byla vyslovena na besedě s občany. A ptám se tedy, jestli to není bezpodmínečná kapitulace, aby se na besedách s občany nevyslovovaly myšlenky, byť se ty myšlenky zdají třeba v nějakém svém aspektu převratné nebo kontroverzní. Ale zase říkám, je tady nějaká věcná podstata, která toto vygenerovala. Pan Lepš přirovnal naši radu a naši situaci k situaci ve vládě. Já bych mu přečetl jeden citát. Mrzí mě ale, že koalice se přidá k opozici a vytvořila jednu frontu proti našemu hnutí. Doteď to nevadilo. Teď vystupují jako jedna strana. Nechci opustit koalici, ale jsem v šoku, jak se naši koaliční partneři chovají. To je podle tisku citace pana Babiše z nedávné doby. Mě to navozuje situaci, že to svolání toho mimořádného zastupitelstva je problém trošičku zástupný. Slyšeli jsme nebo víme z faktických věcí, byla tady i připomenuta nějaká videonahrávka, nevím, jestli sestřihaná nebo nesestřihaná, o tom, že prostě zazněla někde nějaká myšlenka. A proto já se ptám, jestli to je skutečně pravou podstatou, anebo jestli je zatím něco jiného. Nakonec musím se vám přiznat, že v jednom tom článku, který o kauze vyšel, je formulace připravuje odchod městské části ze struktur metropole. Já bych dal důraz na slovo struktur. Jakých struktur? Vzpomeňme, v 90. letech se hovořilo o starých strukturách, když něco nešlo, tak za to mluvila stará struktura. No, mně dnes po 26 či 27 letech celkem jedno, jestli struktura je stará nebo mladá, ale co mi vadí, když je struktura prokorupční. Takže kdyby se jednalo o odchod ze struktur prokorupční, já bych byl pro. Nevím, jestli to úplně souvisí s naším tématem Prahy, ale jsou jisté vazby, nebo byly vazby pana Mlejnského z doby působení na magistrátu. Pan Mlejnský za dobu, nebo s aktivitou, kterou prováděl v době, kdy byl starostou Prahy 11, tak je obviněným. Máme tady vazby na pana Lavka, který je podle jiného mediálního článku korupčníkem. A máme tady sportoviště, která jsou pronajata organizacím, kde ten pan Lavek nějakým způsobem fungoval. Čili proto říkám, kdyby se jednalo o odchod ze struktur prokorupčních, já jsem pro.